ty musíš být Natalie, madam z města. Ano, to jsem já. A ty jsi? Ta děvka dělá nevinnou a přitom se Retovi nacpala do náručí. Dostanu ji odsud. Jsem Kelly, Retova sousedka a oblíbenkyně Ellie, hned vedle jejího otce. Prakticky jsem paní tohoto domu. Ellie mě vždycky chtěla za mámu. Jsem jediný, komu důvěřuje. Red mi lhal? Takže proč jsi teda Reta nevzala? No, můj manžel zemřel teprve před rokem a vychovávám 2 děti. Nebyla jsem ještě připravená. Hele, jsi hladová, že? Tohle máš nejradši. Vždyť už je ta pizza nakouslá. No a co? Je malá, nepotřebuje celý plátek. Děláš si srandu? To už je týrání, prostě jí dej celý kousek. Hele, neříkej mi, jak se mám o ní starat, nemáš ani děti. Drž se toho, co umíš a vrať se tam, odkud jsi vylezla. Tady. Ty děvko, to si vyhodila moji pizzu? Pane, právě jsme dokončili akvizici všech 10 hlavních farem. Blahopřeji. Jste vlastníkem miliardového biznisu. Vlastníte teď nejvíc pozemků v této zemi. Chci, abys měl vedení pod kontrolou. Nejen farmy, ale i vinařství, dodavatelské řetězce, rezorty. V případě problémů dáš vědět. Jistě, pane. Opravdu plánujete zůstat na venkově? Jste nejbohatším mužem v zemi. Nemusíte žít tady, uprostřed ničeho. Proč ne? Ellie to tu miluje. A moje dcera je mi vším. Už je pozdě, musíme se vrátit. A slyšel jsem, že máte novou ženu. Jaká je? Rozhodně je jiná, než jsem čekal. Připrav jí dárek, až přistaneme. Chci ji překvapit. Ty děvko, to si vyhodila moji pizzu? Ne. Jen jsem vyhodila odpadky, které by dítě nemělo jíst. Přestaň si hrát na perfektní mámu. Hele, nejsme tak slabí jako vy, měšťáci, jíme, co máme. Respektuji to. Jo. Jestli to máš tak ráda, sněz si to sama. Ellie nepotřebuje tvé zbytky. Ty si snad myslíš, že jsi lepší než my? Red nenávidí lidi jako ty. Vykopne tě odsud. I kdybych odešla sama, Red by nikdy nemiloval ženu, která týrá jeho dítě. Prosím tě, ty nevíš nic o Retovi. Znám ho líp než kdokoliv jiný. A počkat, dokonce znám i jeho velikost. Co to pro bůh děláš? Drž se dál od mojí rodiny, ty blázne! Ty se drž dál! Všechno si zničila! Eli, taky ji nenávidíš, že? Nesmí tu zůstat, rozumíš? Slyšíš mě? Řeknu Retovi všechno, co si udělala Ellie. Opovaž se! Kurva, Red je můj, jasný? Nešahej na mě! Co se to tu děje? Pojď. Já přistihla jsem jí, jak mlátí Ellie. Ellie nemůže mluvit, takže pokud jde o mě nebo Natalie, Red si vybere rozhodně mě. Já to nebyla. Podívej se na to, krvácí. Zlatičko, to bude dobrý, to bude dobrý. Tatínek je tady. Přinesla jsem Ellie pizzu, ale tahle ženská ji vyhodila a pak ji schodila na zem. Rete, ona se vůbec nehodí k dětem. Podívej se na ní, už teď Ellie týrá. Udělala to, protože nemůže mluvit. Nenechávej jí tu s Ellie samotnou. Nikdy bych Ellie neublížila. Ellie,
Neboj se, tatínek a já jsme tady. Ublížila ti, že? Myslel jsem, že si chtěla pomoct. Kelly tě lže? Ne. Odejdi, prosím. Vy dvě vylosujte si papírek a ten rozhodne, kdo bude váš manžel. Cože? Váš otec připravil 2 možnosti. Jednou z nich je státní senátor od velmi bohaté politické rodiny. A ta druhá? Farmář žije v pustině na rozpadající se farmě se svou němou dcerou. To je všechno, co vím. Natalie, jsi první. Babička měla vždycky radši Vanesu. Bude opravdu férová. Pospěš si, sestro. Farmář? Jaké štěstí, sestro! Jaké to je být vdaná za bezvýznamného farmáře? Proč se mi směješ? Ještě jsem neřekla, co tam je. Počkat. Vy jste mě podvedli? Nebuď směšná. Vylosovala jsi ho sama. Jak bych to mohla vědět? Kromě toho jsem slyšela, že farmář je podivín, tak hodně štěstí. Na obou lístcích je napsaný farmář. Proč? Babi, vždycky si měla radši Vanesu, ale tohle? Nutíš mě vzít si farmáře místo ní? Prosím tě. Jsem hezčí a chytřejší. Zasloužím si lepšího muže. Vanesu jsme vždycky hýčkali. Na venkově by nepřežila ani týden. Zajistím, aby si tam šla s pěkným věnem do začátku. Nechci tvé peníze. Všechno, co jsem od tebe kdy chtěla, bylo, aby to alespoň jednou v životě bylo fér. Vědomě rozhoduji já, co je fér. Pál si své věci a vypadni. Nečekej, že od nás ještě něco dostaneš. S Bohem, Nat. Užij si svůj farmářský život. A ať tě ani nenapadne se sem vrátit. Měla si už dávno být pryč. Všechno tady je teď moje. A ty jsi jen malá nicka, na které nikomu nezáleží. Vanessa byla vždycky oblíbená, už když jsme byli děti. Dobře, pokud chceš, abych odešla, tak to budeš mít. Už mě nikdy neuvidíš. Díky bohu, že jsem si vzala ten sportovní outfit. Elastické a neskutečně pohodlné, protože ta cesta je fakt brutální. Kde to sakra jsem? Šla jsem víc než hodinu a nepotkala jsem vůbec nikoho. Potřebujete pomoct? Pane bože, nečekala bych, že na venkově potkám tak krásného chlapa. Ano, hledám svého manžela, jmenuje se Red Callahan. Natalie Smithová. Ano? Má žena. Proč si přistoupila ke sňatku s farmářem? Když budu moct utéct od mé hrozné rodiny, tak je mi jedno, koho si vezmu. Navíc, venkov mám ráda. Ještě nikdy jsem nepotkal ženu z města, která si nestěžuje na venkov.
Dobře, odvezu tě. Traktor má jen jedno sedadlo. Sedneš si se mnou. Co? Myslíš to vážně? Jo, jsou to 3 míle chůze, pokud chceš. A bacha na kravince. Sexy chlap nebo kravský trus? To nebude těžké se rozhodnout. Ještě chvíli a vypálíš mi zrakem díru do těla. Co pak, Eli, ty s náma nemluvíš? Vždyť nemůže, pamatuješ? Na to je příliš hloupá. No, bude ta malá němá holka teď brečet? Vidíš to? Vždyť zírá jako nějaký retard. Vsadím se, že tě máma opustila, protože nechce mít doma němou dceru. Máš jen divnýho tátu, který dělá všechny farmářský práce. Hele vy dva, buďte k Ellie hodní, dobře? Mami, nech nás. Dobře, je čas na oběd. Jděte domů. To bude dobrý, Ellie. Jen si hráli. Víš, že ti táta našel novou mámu? Doufejme, že nebude mít jen pěknou tvář. Přece jen jsem zatím jediná, kdo se může o tebe starat. Eli! Eli, pojď, chci ti někoho představit. Eli, tohle je Natalie. Bude odteď s námi bydlet. Je tak roztomilá. Ahoj, Eli. Já jsem Natalie. Ráda tě poznávám. Vypadá to, že se jí nelíbím. Je jen citlivá. Poté, co jí odešla máma, vážně onemocněla a nemůže moc mluvit. Jsem jediný, komu důvěřuje. Chudák malá. Muselo to být pro ní těžké. Doufám, že se jí brzy uleví. Tahle žena je v něčem jiná. Vždy jsem chtěl pro Eli mámu, ale pokud se ti to nelíbí, držet tě nebudu. Zůstávám tu. Už nikdy nechci vidět svoji rodinu. Dobře. Víš, život tady není snadný. Ale jsme rádi, že jsi tu. Odneseme věci. Red je můj. Au, moc se omlouvám. Můj kufr je asi moc těžký, můžu to opravit později, nebo... Ani jí nevadí, jak je to místo staré. Nedělej si starosti. To místo je dost starý, stavěli ho rodiče, když se brali. Wow. To pak v sobě ukrývá hodně vzpomínek. Působí to tak teple a útulně. Vychovávat dítě na místě jako tohle musí být vyčerpaný. Jsou to jen 2 ložnice. Jedna pro Eli a jedna pro mě. Budeš muset spát se mnou. Počkej, myslíš tím na jedné... posteli? Jsme manželé, ne? Bože, teprve jsme se seznámili. Ať je to manžel nebo ne, nejsem připravená s ním spát. Buď v klidu. Budu spát prozatím na zemi. Něco se stalo. Musím do práce. Postaráš se o Eli? Samozřejmě. Díky. Eli? Eli, pojď sem, prosím. Natalie se o tebe dnes postará, jak budu v práci, dobře? Buď hodná, Eli. Dobře? Miluju tě. Díky. Ahoj, Eli.
Líbí se ti? Je pro tebe. To je v pořádku, Eli. Pokud změníš názor, můžeš si s ní hrát, kdykoliv budeš chtít. Je čas na oběd. Jdu se podívat, co uvařím. Ne tak rychle, Eli. Kde je ta ženská? Eli, kdo pak to je? Ty musíš být Natalie, madam z města. Ano, to jsem já. A ty jsi? Ta děvka dělá nevinnou a přitom se Retovi nacpala do náručí. Dostanu ji odsud. Jsem Kelly, Retova sousedka a oblíbenkyně Eli, hned vedle jejího otce. Prakticky jsem paní tohoto domu. Eli mě vždycky chtěla za mámu. Jsem jediný, komu důvěřuje. Red mi lhal? Takže proč jsi teda Reta nevzala? No, můj manžel zemřel teprve před rokem a vychovávám 2 děti. Nebyla jsem ještě připravená. Hele, jsi hladová, že? Tohle máš nejradši. Vždyť už je ta pizza nakouslá. No a co? Je malá, nepotřebuje celý plátek. Děláš si srandu? To už je týrání, prostě jí dej celý kousek. Hele, neříkej mi, jak se mám o ní starat, nemáš ani děti. Drž se toho, co umíš a vrať se tam, odkud jsi vylezla. Tady. Ty děvko, to si vyhodila moji pizzu? Pane, právě jsme dokončili akvizici všech 10 hlavních farem. Blahopřeji. Jste vlastníkem miliardového biznisu. Vlastníte teď nejvíc pozemků v této zemi. Chci, abys měl vedení pod kontrolou. Nejen farmy, ale i vinařství, dodavatelské řetězce, rezorty. V případě problémů dáš vědět. Jistě, pane. Opravdu plánujete zůstat na venkově? Jste nejbohatším mužem v zemi. Nemusíte žít tady, uprostřed ničeho. Proč ne? Eli to tu miluje. A moje dcera je mi vším. Už je pozdě, musíme se vrátit. A slyšel jsem, že máte novou ženu. Jaká je? Rozhodně je jiná, než jsem čekal. Připrav jí dárek, až přistaneme. Chci ji překvapit. Ty děvko, to si vyhodila moji pizzu? Ne. Jen jsem vyhodila odpadky, které by dítě nemělo jíst. Přestaň si hrát na perfektní mámu. Hele, nejsme tak slabí jako vy, měšťáci, jíme, co máme. Respektuji to. Jo. Jestli to máš tak ráda, sněz si to sama. Eli nepotřebuje tvé zbytky. Ty si snad myslíš, že jsi lepší než my? Red nenávidí lidi jako ty. Vykopne tě odsud. I kdybych odešla sama, Red by nikdy nemiloval ženu, která týrá jeho dítě. Prosím tě, ty nevíš nic o Retovi. Znám ho líp než kdokoliv jiný. A počkat, dokonce znám i jeho velikost. Co to pro Bůh děláš? Drž se dál od mojí rodiny, ty plázne! Ty se drž dál! Všechno si zničila! Eli, taky ji nenávidíš, že? Nesmí tu zůstat, rozumíš? Slyšíš mě? Řeknu Retovi všechno, co si udělala Eli. Opovaž se! Kurva, Red je můj, jasný? Nešahej na mě!
Co se to tu děje? Pojď. Já přistihla jsem ji, jak mlátí Eli. Eli nemůže mluvit, takže pokud jde o mě nebo Natalie, Red si vybere rozhodně mě. Já to nebyla. Podívej se na to, krvácí. Zlatičko, to bude dobrý, to bude dobrý. Tatínek je tady. Přinesla jsem Eli pizzu, ale tahle ženská ji vyhodila a pak ji schodila na zem. Rete, ona se vůbec nehodí k dětem. Podívej se na ní, už teď Eli týrá. Udělala to, protože nemůže mluvit. Nenechávej ji tu s Eli samotnou. Nikdy bych Eli neublížila. Eli, neboj se, tatínek a já jsme tady. Ublížila ti, že? Myslel jsem, že si chtěla pomoct. Kelly tě lže? Ne. Odejdi, prosím. Ne! Vy dvě vylosujte si papírek a ten rozhodne, kdo bude váš manžel. Cože? Váš otec připravil 2 možnosti. Jednou z nich je státní senátor od velmi bohaté politické rodiny. A ta druhá? Farmář žije v pustině na rozpadající se farmě se svou němou dcerou. To je všechno, co vím. Natalie, jsi první. Babička měla vždycky radši Vanessu. Bude opravdu férová. Pospěš si, sestro. Farmář? Jaké štěstí, sestro. Jaké to je být vdaná za bezvýznamného farmáře. Proč se mi směješ? Ještě jsem neřekla, co tam je. Počkat. Vy jste mě podvedli? Nebuď směšná. Vylosovala jsi ho sama. Jak bych to mohla vědět? Kromě toho jsem slyšela, že farmář je podivín, tak hodně štěstí. Na obou lístcích je napsaný farmář. Proč? Babi, vždycky si měla radši Vanessu, ale tohle? Nutíš mě vzít si farmáře místo ní? Prosím tě. Jsem hezčí a chytřejší. Zasloužím si lepšího muže. Vanessu jsme vždycky hýčkali. Na venkově by nepřežila ani týden. Zajistím, aby si tam šla s pěkným věnem do začátku. Nechci tvé peníze. Všechno, co jsem od tebe kdy chtěla, bylo, aby to alespoň jednou v životě bylo fér. Ne, do mě rozhoduji já, co je fér. Pál si své věci a vypadni. Nečekej, že od nás ještě něco dostaneš. S Bohem, Nat. Užij si svůj farmářský život. A ať tě ani nenapadne se sem vrátit. Měla si už dávno být pryč. Všechno tady je teď moje. A ty jsi jen malá nicka, na které nikomu nezáleží. Vanessa byla vždycky oblíbená, už když jsme byli děti. Dobře, pokud chceš, abych odešla, tak to budeš mít. Už mě nikdy neuvidíš. Díky bohu, že jsem si vzala ten sportovní outfit. Elastické a neskutečně pohodlné, protože ta cesta je fakt brutální. Kde to sakra jsem? Šla jsem víc než hodinu a nepotkala jsem vůbec nikoho. Potřebujete pomoct?
Pane bože. Nečekala bych, že na venkově potkám tak krásného chlapa. Ano, hledám svého manžela. Jmenuje se Red Callahan. Natalie Smithová. Ano? Má žena. Proč si přistoupila ke sňatku s farmářem? Když budu moct utéct od mé hrozné rodiny, tak je mi jedno, koho si vezmu. Navíc, venkov mám ráda. Ještě nikdy jsem nepotkal ženu z města, která si nestěžuje na venkov. Dobře, odvezu tě. Traktor má jen jedno sedadlo, sedneš si se mnou. Co? Myslíš to vážně? Jo, jsou to 3 míle chůze, pokud chceš. A bacha na kravince. Sexy chlap nebo kravský trus? To nebude těžké se rozhodnout. Ještě chvíli a vypálíš mi zrakem díru do těla. Co pak, Eli, ty s náma nemluvíš? Vždyť nemůže, pamatuješ? Na to je příliš hloupá. No, bude ta malá němá holka teď brečet? Vidíš to? Vždyť zírá jako nějaký retard. Sadím se, že tě máma opustila, protože nechce mít doma němou dceru. Máš jen divnýho tátu, který dělá všechny farmářský práce. Hele vy dva, buďte k Eli hodní, dobře? Mami, nech nás. Dobře, je čas na oběd. Jděte domů. To bude dobrý, Eli. Jen si hráli. Víš, že ti táta našel novou mámu? Doufejme, že nebude mít jen pěknou tvář. Přece jen jsem zatím jediná, kdo se může o tebe starat. Eli! Eli, pojď, chci ti někoho představit. Eli, tohle je Natalie. Bude odteď s námi bydlet. Je tak roztomilá. Ahoj, Eli. Já jsem Natalie. Ráda tě poznávám. Vypadá to, že se jí nelíbím. Je jen citlivá. Poté, co jí odešla máma, vážně onemocněla a nemůže moc mluvit. Jsem jediný, komu důvěřuje. Chudák malá. Muselo to být pro ní těžké. Doufám, že se jí brzy uleví. Tahle žena je v něčem jiná. Vždy jsem chtěl pro Eli mámu, ale pokud se ti tu nelíbí, držet tě nebudu. Zůstávám tu. Už nikdy nechci vidět svoji rodinu. Dobře. Víš, život tady není snadný. Ale jsme rádi, že jsi tu. Odneseme věci. Red je můj. Au, moc se omlouvám. Můj kufr je asi moc těžký, můžu to opravit později, nebo... Ani jí nevadí, jak je to místo staré. Nedělej si starosti. To místo je dost starý, stavěli ho rodiče, když se brali. Wow. To pak v sobě ukrývá hodně vzpomínek. Působí to tak teple a útulně. Vychovávat dítě na místě jako tohle? Musí být vyčerpaný. Jsou to jen 2 ložnice. Jedna pro Eli a jedna pro mě. Budeš muset spát se mnou. Počkej, myslíš tím na jedné... posteli? Jsme manželé, ne? Bože, teprve jsme se seznámili. Ať je to manžela nebo ne, nejsem připravená s ním spát.
Buď v klidu. Budu spát prozatím na zemi. Něco se stalo. Musím do práce. Postaráš se o Eli? Samozřejmě. Díky. Eli? Eli, pojď sem, prosím. Natalie se o tebe dnes postará, jak budu v práci, dobře? Buď hodná, Eli. Dobře? Miluju tě. Díky. Ahoj, Eli. Líbí se ti? Je pro tebe. To je v pořádku, Eli. Pokud změníš názor, můžeš si s ní hrát, kdykoliv budeš chtít. Je čas na oběd. Jdu se podívat, co uvařím. Ne tak rychle, Eli. Kde je ta ženská? Eli, kdo pak to je? Ty musíš být Natalie, madam z města. Ano, to jsem já. A ty jsi? Ta děvka dělá nevinnou a přitom se Retovi nacpala do náručí. Dostanu ji odsud. Jsem Kelly, Retova sousedka a oblíbenkyně Eli, hned vedle jejího otce. Prakticky jsem paní tohoto domu. Eli mě vždycky chtěla za mámu. Jsem jediný, komu důvěřuje. Red mi lhal? Takže proč jsi teda Reta nevzala? No, můj manžel zemřel teprve před rokem a vychovávám 2 děti. Nebyla jsem ještě připravená. Hele, jsi hladová, že? Tohle máš nejradši. Vždyť už je ta pizza nakouslá. No a co? Je malá, nepotřebuje celý plátek. Děláš si srandu? To už je týrání, prostě jí dej celý kousek. Hele, neříkej mi, jak se mám o ní starat, nemáš ani děti. Drž se toho, co umíš a vrať se tam, odkud jsi vylezla. Tady. Ty děvko, to si vyhodila moji pizzu? Pane, právě jsme dokončili akvizici všech 10 hlavních farem. Blahopřeji. Jste vlastníkem miliardového biznisu. Vlastníte teď nejvíc pozemků v této zemi. Chci, abys měl vedení pod kontrolou. Nejen farmy, ale i vinařství, dodavatelské řetězce, rezorty. V případě problémů dáš vědět. Jistě, pane. Opravdu plánujete zůstat na venkově? Jste nejbohatším mužem v zemi. Nemusíte žít tady, uprostřed ničeho. Proč ne? Eli to tu miluje. A moje dcera je mi vším. Už je pozdě, musíme se vrátit. A slyšel jsem, že máte novou ženu. Jaká je? Rozhodně je jiná, než jsem čekal. Připrav jí dárek, až přistaneme. Chci ji překvapit. Ty děvko, to si vyhodila moji pizzu? Ne. Jen jsem vyhodila odpadky, které by dítě nemělo jíst. Přestaň si hrát na perfektní mámu. Hele, nejsme tak slabí jako vy, měšťáci, jíme, co máme. Respektuji to. Jo.
Jestli to máš tak ráda, sněz si to sama. Eli nepotřebuje tvé zbytky. Ty si snad myslíš, že jsi lepší než my? Red nenávidí lidi jako ty. Vykopne tě odsud. I kdybych odešla sama, Red by nikdy nemilovala ženu, která týrá jeho dítě. Prosím tě, ty nevíš nic o Retovi. Znám ho líp než kdokoliv jiný. A počkat, dokonce znám i jeho velikost. Co to pro Bůh děláš? Drž se dál od mojí rodiny, ty plázne. Ty se drž dál! Všechno si zničila! Eli, taky ji nenávidíš, že? Nesmí tu zůstat, rozumíš? Slyšíš mě? Řeknu Retovi všechno, co si udělala Eli. Opovaž se! Kurva, Red je můj, jasný? Nešahej na mě! Co se to tu děje? Pojď. Já přistihla jsem jí, jak mlátí Eli. Eli nemůže mluvit, takže pokud jde o mě nebo Natalie, Red si vybere rozhodně mě. Já to nebyla. Podívej se na to, krvácí. Zlatíčko, to bude dobrý, to bude dobrý. Tatínek je tady. Přinesla jsem Eli pizzu, ale tahle ženská ji vyhodila a pak ji schodila na zem. Rete, ona se vůbec nehodí k dětem. Podívej se na ní, už teď Eli týrá. Udělala to, protože nemůže mluvit. Nenechávej jí tu s Eli samotnou. Nikdy bych Eli neublížila. Eli, neboj se, tatínek a já jsme tady. Ublížila ti, že? Myslel jsem, že si chtěla pomoct. Kelly tě lže? Ne. Odejdi, prosím. Ne! Vy dvě vylosujte si papírek a ten rozhodne, kdo bude váš manžel. Cože? Váš otec připravil 2 možnosti. Jednou z nich je státní senátor od velmi bohaté politické rodiny. A ta druhá? Farmář žije v pustině na rozpadající se farmě se svou němou dcerou. To je všechno, co vím. Natalie, jsi první. Babička měla vždycky radši Vanesu. Bude opravdu férová. Pospěš si, sestro. Farmář? Jaké štěstí, sestro. Jaké to je být vdaná za bezvýznamného farmáře? Proč se mi směješ? Ještě jsem neřekla, co tam je. Počkat. Vy jste mě podvedli? Nebuď směšná. Vylosovala jsi ho sama. Jak bych to mohla vědět? Kromě toho jsem slyšela, že farmář je podivín, tak hodně štěstí. Na obou lístcích je napsaný farmář. Proč? Babi, vždycky si měla radši Vanesu, ale tohle? Nutíš mě vzít si farmáře místo ní? Prosím tě. Jsem hezčí a chytřejší. Zasloužím si lepšího muže. Vanesu jsme vždycky hýčkali. Na venkově by nepřežila ani týden. Zajistím, aby si tam šla s pěkným věnem do začátku. Nechci tvé peníze.
Všechno, co jsem od tebe kdy chtěla, bylo, aby to alespoň jednou v životě bylo fér. Hledo, mě rozhoduji já, co je fér. Bál si své věci a vypadni. Nečekej, že od nás ještě něco dostaneš. S Bohem, Nat. Užij si svůj farmářský život. A ať tě ani nenapadne se sem vrátit. Měla si už dávno být pryč. Všechno tady je teď moje. A ty jsi jen malá nicka, na které nikomu nezáleží. Vanessa byla vždycky oblíbená, už když jsme byli děti. Dobře, pokud chceš, abych odešla, tak to budeš mít. Už mě nikdy neuvidíš. Díky bohu, že jsem si vzala ten sportovní outfit. Elastické a neskutečně pohodlné, protože ta cesta je fakt brutální. Kde to sakra jsem? Šla jsem víc než hodinu a nepotkala jsem vůbec nikoho. Potřebujete pomoc? Pane bože, nečekala bych, že na venkově potkám tak krásného chlapa. Ano, hledám svého manžela, jmenuje se Red Callahan. Natalie Smithová. Ano? Má žena. Proč si přistoupila ke sňatku s farmářem? Když budu moct utéct od mé hrozné rodiny, tak je mi jedno, koho si vezmu. Navíc, venkov mám ráda. Ještě nikdy jsem nepotkal ženu z města, která si nestěžuje na venkov. Dobře, odvezu tě. Traktor má jen jedno sedadlo. Sedneš si se mnou. Co? Myslíš to vážně? Jo, jsou to 3 míle chůze, pokud chceš. A bacha na kravince. Sexy chlap nebo kravský trus? To nebude těžké se rozhodnout. Ještě chvíli a vypálíš mi zrakem díru do těla. Co pak, Eli, ty s náma nemluvíš? Vždyť nemůže, pamatuješ? Na to je příliš hloupá. No, bude ta malá němá holka teď brečet? Vidíš to? Vždyť zírá jako nějaký retard. Vsadím se, že tě máma opustila, protože nechce mít doma němou dceru. Máš jen divnýho tátu, který dělá všechny farmářský práce. Hele vy dva, buďte k Eli hodní, dobře? Mami, nech nás. Dobře, je čas na oběd. Jděte domů. To bude dobrý, Eli. Jen si hráli. Víš, že ti táta našel novou mámu? Doufejme, že nebude mít jen pěknou tvář. Přece jen jsem zatím jediná, kdo se může o tebe starat. Eli! Eli, pojď, chci ti někoho představit. Eli, tohle je Natalie. Bude odteď s námi bydlet. Je tak roztomilá. Ahoj, Eli. Já jsem Natalie. Ráda tě poznávám. Vypadá to, že se jí nelíbím. Je jen citlivá. Poté, co jí odešla máma, vážně onemocněla a nemůže moc mluvit. Jsem jediný, komu důvěřuje. Chudák malá. Muselo to být pro ní těžké. Doufám, že se jí brzy uleví. Tahle žena je v něčem jiná. Vždy jsem chtěl pro Eli mámu, ale pokud se ti to nelíbí, držet tě nebudu. Zůstávám tu. Už nikdy nechci vidět svoji rodinu.
Dobře. Víš, život tady není snadný. Ale jsme rádi, že jsi tu. Odneseme věci. Red je můj. Moc se omlouvám. Můj kufr je asi moc těžký, můžu to opravit později, nebo... Ani jí nevadí, jak je to místo staré. Nedělej si starosti. To místo je dost starý, stavěli ho rodiče, když se brali. Wow. To pak v sobě ukrývá hodně vzpomínek. Působí to tak teple a útulně. Vychovávat dítě na místě jako tohle musí být vyčerpaný. Jsou to jen 2 ložnice. Jedna pro Eli a jedna pro mě. Budeš muset spát se mnou. Počkej, myslíš tím na jedné posteli? Jsme manželé, ne? Bože, teprve jsme se seznámili. Ať je to manžela nebo ne, nejsem připravená s ním spát. Buď v klidu. Budu spát prozatím na zemi. Něco se stalo. Musím do práce. Postaráš se o Eli? Samozřejmě. Díky. Eli? Eli, pojď sem, prosím. Natalie se o tebe dnes postará, jak budu v práci, dobře? Buď hodná, Eli. Dobře? Miluju tě. Díky. Ahoj, Eli. Líbí se ti? Je pro tebe. To je v pořádku, Eli. Pokud změníš názor, můžeš si s ní hrát, kdykoliv budeš chtít. Je čas na oběd. Jdu se podívat, co uvařím. Ne tak rychle, Eli. Kde je ta ženská? Eli, kdo pak to je? Ty musíš být Natalie, madam z města. Ano, to jsem já. A ty jsi? Ta děvka dělá nevinnou a přitom se Retovi nacpala do náručí. Dostanu ji odsud. Jsem Kelly, Retova sousedka a oblíbenkyně Eli, hned vedle jejího otce. Prakticky jsem paní tohoto domu. Eli mě vždycky chtěla za mámu. Jsem jediný, komu důvěřuje. Red mi lhal? Takže proč jsi teda Reta nevzala? No, můj manžel zemřel teprve před rokem a vychovávám 2 děti. Nebyla jsem ještě připravená. Hele, jsi hladová, že? Tohle máš nejradši. Vždyť už je ta pizza nakouslá. No a co? Je malá, nepotřebuje celý plátek. Děláš si srandu? To už je týrání, prostě jí dej celý kousek. Hele, neříkej mi, jak se mám o ní starat, nemáš ani děti. Drž se toho, co umíš a vrať se tam, odkud jsi vylezla. Tady. Ty děvko, to si vyhodila moji pizzu?
Pane, právě jsme dokončili akvizici všech 10 hlavních farem. Blahopřeji. Jste vlastníkem miliardového biznisu. Vlastníte teď nejvíc pozemků v této zemi. Chci, abys měl vedení pod kontrolou. Nejen farmy, ale i vinařství, dodavatelské řetězce, rezorty. V případě problémů dáš vědět. Jistě, pane. Opravdu plánujete zůstat na venkově? Jste nejbohatším mužem v zemi. Nemusíte žít tady, uprostřed ničeho. Proč ne? Eli to tu miluje. A moje dcera je mi vším. Už je pozdě, musíme se vrátit. A slyšel jsem, že máte novou ženu. Jaká je? Rozhodně je jiná, než jsem čekal. Připrav jí dárek, až přistaneme. Chci ji překvapit. Ty děvko, to si vyhodila moji pizzu? Ne. Jen jsem vyhodila odpadky, které by dítě nemělo jíst. Přestaň si hrát na perfektní mámu. Hele, nejsme tak slabí jako vy, měšťáci. Jíme, co máme. Respektuji to. Jo. Jestli to máš tak ráda, sněz si to sama. Eli nepotřebuje tvé zbytky. Ty si snad myslíš, že jsi lepší než my? Red nenávidí lidi jako ty. Vykopne tě odsud. I kdybych odešla sama, Red by nikdy nemiloval ženu, která týrá jeho dítě. Prosím tě, ty nevíš nic o Retovi. Znám ho líp než kdokoliv jiný. A počkat, dokonce znám i jeho velikost. Co to pro Bůh děláš? Drž se dál od mojí rodiny, ty blázne! Ty se drž dál! Všechno si zničila! Eli, taky ji nenávidíš, že? Nesmí tu zůstat, rozumíš? Slyšíš mě? Řeknu Retovi všechno, co si udělala Eli. Opovaž se! Kurva, Red je můj, jasný? Nešahej na mě! Co se to tu děje? Pojď. Já přistihla jsem jí, jak mlátí Eli. Eli nemůže mluvit, takže pokud jde o mě nebo Natalie, Red si vybere rozhodně mě. Já to nebyla. Podívej se na to, krvácí. Zlatíčko, to bude dobrý. Tatínek je tady. Přinesla jsem Eli pizzu, ale tahle ženská ji vyhodila a pak ji schodila na zem. Rete, ona se vůbec nehodí k dětem. Podívej se na ní, už teď Eli týrá. Udělala to, protože nemůže mluvit. Nenechávej jí tu s Eli samotnou. Nikdy bych Eli neublížila. Eli, neboj se, tatínek a já jsme tady. Ublížila ti, že? Myslel jsem, že si chtěla pomoct. Kelly tě lže? Ne. Odejdi, prosím. Ne! Vy dvě vylosujte si papírek a ten rozhodne, kdo bude váš manžel. Cože? Váš otec připravil 2 možnosti. Jednou z nich je státní senátor od velmi bohaté politické rodiny. A ta druhá? Farmář žije v pustině na rozpadající se farmě se svou němou dcerou. To je všechno, co vím. Natalie, jsi první. Babička měla vždycky radši Vanesu. Bude opravdu férová. Pospěš si, sestro.
farmář. Jaké štěstí, sestro. Jaké to je být vdaná za bezvýznamného farmáře? Proč se mi směješ? Ještě jsem neřekla, co tam je. Počkat. Vy jste mě podvedli? Nebuď směšná. Vylosovala jsi ho sama. Jak bych to mohla vědět? Kromě toho jsem slyšela, že farmář je podivín, tak hodně štěstí. Na obou lístcích je napsaný farmář. Proč? Babi, vždycky si měla radši Vanesu, ale tohle? Nutíš mě vzít si farmáře místo ní? Prosím tě. Jsem hezčí a chytřejší. Zasloužím si lepšího muže. Vanesu jsme vždycky hýčkali. Na venkově by nepřežila ani týden. Zajistím, aby si tam šla s pěkným věnem do začátku. Nechci tvé peníze. Všechno, co jsem od tebe kdy chtěla, bylo, aby to alespoň jednou v životě bylo fér. Do mě rozhoduji já, co je fér. Pál si své věci a vypadni. Nečekej, že od nás ještě něco dostaneš. S Bohem nad. Užij si svůj farmářský život. A ať tě ani nenapadne se sem vrátit. Měla si už dávno být pryč. Všechno tady je teď moje. A ty jsi jen malá nicka, na které nikomu nezáleží. Vanessa byla vždycky oblíbená, už když jsme byli děti. Dobře, pokud chceš, abych odešla, tak to budeš mít. Už mě nikdy neuvidíš. Díky bohu, že jsem si vzala ten sportovní outfit. Elastické a neskutečně pohodlné, protože ta cesta je fakt brutální. Kde to sakra jsem? Šla jsem víc než hodinu a nepotkala jsem vůbec nikoho. Potřebujete pomoct? Pane bože, nečekala bych, že na venkově potkám tak krásného chlapa. Ano, hledám svého manžela, jmenuje se Red Callahan. Natalie Smithová. Ano? Má žena. Proč si přistoupila ke sňatku s farmářem? Když budu moct utéct od mé hrozné rodiny, tak je mi jedno, koho si vezmu. Navíc, venkov mám ráda. Ještě nikdy jsem nepotkal ženu z města, která si nestěžuje na venkov. Dobře, odvezu tě. Traktor má jen jedno sedadlo. Sedneš si se mnou. Co? Myslíš to vážně? Jo, jsou to 3 míle chůze, pokud chceš. A bacha na kravince. Sexy chlap nebo kravský trus? To nebude těžké se rozhodnout. Ještě chvíli a vypálíš mi zrakem díru do těla. Co pak, Eli, ty s náma nemluvíš? Vždyť nemůže, pamatuješ? Na to je příliš hloupá. No, bude ta malá němá holka teď brečet? Vidíš to? Vždyť zírá jako nějaký retard. Vsadím se, že tě máma opustila, protože nechce mít doma němou dceru. Máš jen divnýho tátu, který dělá všechny farmářský práce. Hele vy dva, buďte k Eli hodní, dobře? Mami, nech nás. Dobře, je čas na oběd. Jděte domů. To bude dobrý, Eli. Jen si hráli. Víš, že ti táta našel novou mámu?
Doufejme, že nebude mít jen pěknou tvář. Přece jen jsem zatím jediná, kdo se může o tebe starat. Eli! Eli, pojď, chci ti někoho představit. Eli, tohle je Natalie. Bude odteď s námi bydlet. Je tak roztomilá. Ahoj, Eli. Já jsem Natalie. Ráda tě poznávám. Vypadá to, že se jí nelíbím. Je jen citlivá. Poté, co jí odešla máma, vážně onemocněla a nemůže moc mluvit. Jsem jediný, komu důvěřuje. Chudák malá. Muselo to být pro ní těžké. Doufám, že se jí brzy uleví. Tahle žena je v něčem jiná. Vždy jsem chtěl pro Eli mámu, ale pokud se ti to nelíbí, držet tě nebudu. Zůstávám tu. Už nikdy nechci vidět svoji rodinu. Dobře. Víš, život tady není snadný. Ale jsme rádi, že jsi tu. Odneseme věci. Red je můj. Au, moc se omlouvám. Můj kufr je asi moc těžký, můžu to opravit později, nebo... Ani jí nevadí, jak je to místo staré. Nedělej si starosti. To místo je dost starý, stavěli ho rodiče, když se brali. Wow. To pak v sobě ukrývá hodně vzpomínek. Působí to tak teple a útulně. Vychovávat dítě na místě jako tohle musí být vyčerpaný. Jsou to jen 2 ložnice. Jedna pro Eli a jedna pro mě. Budeš muset spát se mnou. Počkej, myslíš tím na jedné posteli? Jsme manželé, ne? Bože, teprve jsme se seznámili. Ať je to manžel nebo ne, nejsem připravená s ním spát. Buď v klidu. Budu spát prozatím na zemi. Něco se stalo. Musím do práce. Postaráš se o Eli? Samozřejmě. Díky. Eli? Eli, pojď sem, prosím. Natalie se o tebe dnes postará, jak budu v práci, dobře? Buď hodná, Eli. Dobře? Miluju tě. Díky. Ahoj, Eli. Líbí se ti? Je pro tebe. To je v pořádku, Eli. Pokud změníš názor, můžeš si s ní hrát, kdykoliv budeš chtít. Je čas na oběd. Jdu se podívat, co uvařím. Ne tak rychle, Eli. Kde je ta ženská? Eli, kdo pak to je? Ty musíš být Natalie, madam z města. Ano, to jsem já. A
Ty jsi? Ta děvka dělá nevinnou a přitom se Retovi nacpala do náručí. Dostanu ji odsud. Jsem Kelly, Retova sousedka a oblíbenkyně Ellie, hned vedle jejího otce. Prakticky jsem paní tohoto domu. Ellie mě vždycky chtěla za mámu. Jsem jediný, komu důvěřuje. Red mi lhal? Takže proč jsi teda Reta nevzala? No, můj manžel zemřel teprve před rokem a vychovávám 2 děti. Nebyla jsem ještě připravená. Hele, jsi hladová, že? Tohle máš nejradši. Vždyť už je ta pizza nakouslá. No a co? Je malá, nepotřebuje celý plátek. Děláš si srandu? To už je týrání, prostě jí dej celý kousek. Hele, neříkej mi, jak se mám o ní starat, nemáš ani děti. Drž se toho, co umíš a vrať se tam, odkud jsi vylezla. Tady. Ty děvko, to si vyhodila moji pizzu? Pane, právě jsme dokončili akvizici všech 10 hlavních farem. Blahopřeji. Jste vlastníkem miliardového biznisu. Vlastníte teď nejvíc pozemků v této zemi. Chci, abys měl vedení pod kontrolou. Nejen farmy, ale i vinařství, dodavatelské řetězce, rezorty. V případě problémů dáš vědět. Jistě, pane. Opravdu plánujete zůstat na venkově? Jste nejbohatším mužem v zemi. Nemusíte žít tady, uprostřed ničeho. Proč ne? Ellie to tu miluje. A moje dcera je mi vším. Už je pozdě, musíme se vrátit. A slyšel jsem, že máte novou ženu. Jaká je? Rozhodně je jiná, než jsem čekal. Připrav jí dárek, až přistaneme. Chci ji překvapit. Ty děvko, to si vyhodila moji pizzu? Ne. Jen jsem vyhodila odpadky, které by dítě nemělo jíst. Přestaň si hrát na perfektní mámu. Hele, nejsme tak slabí jako vy, měšťáci, jíme, co máme. Respektuji to. Jo. Jestli to máš tak ráda, sněz si to sama. Ellie nepotřebuje tvé zbytky. Ty si snad myslíš, že jsi lepší než my? Red nenávidí lidi jako ty. Vykopne tě odsud. I kdybych odešla sama, Red by nikdy nemiloval ženu, která týrá jeho dítě. Prosím tě, ty nevíš nic o Retovi. Znám ho líp než kdokoliv jiný. A počkat, dokonce znám i jeho velikost. Co to pro bůh děláš? Drž se dál od mojí rodiny, ty blázne! Ty se drž dál! Všechno si zničila! Eli, taky ji nenávidíš, že? Nesmí tu zůstat, rozumíš? Slyšíš mě? Řeknu Retovi všechno, co si udělala Ellie. Opovaž se! Kurva, Red je můj, jasný? Nešahej na mě! Co se to tu děje? Pojď. Já přistihla jsem jí, jak mlátí Ellie. Ellie nemůže mluvit, takže pokud jde o mě nebo Natalie, Red si vybere rozhodně mě. Já to nebyla. Podívej se na to, krvácí. Zlatičko, to bude dobrý. Tatínek je tady. Přinesla jsem Ellie pizzu, ale tahle ženská ji vyhodila a pak ji schodila na zem. Rete, ona se vůbec nehodí k dětem. Podívej se na ní, už teď Ellie týrá. Udělala to, protože nemůže mluvit. Nenechávej jí tu s Ellie samotnou. Nikdy bych Ellie neublížila. Ellie, neboj se, tatínek a já jsme tady. Ublížila ti, že?
Myslel jsem, že si chtěla pomoct. Kelly tě lže? Ne. Odejdi, prosím. Ne! Vy dvě vylosujte si papírek a ten rozhodne, kdo bude váš manžel. Cože? Váš otec připravil 2 možnosti. Jednou z nich je státní senátor od velmi bohaté politické rodiny. A ta druhá? Farmář žije v pustině na rozpadající se farmě se svou němou dcerou. To je všechno, co vím. Natali, jsi první. Babička měla vždycky radši Vanesu. Bude opravdu férová. Pospěš si, sestro. Farmář? Jaké štěstí, sestro. Jaké to je být vdaná za bezvýznamného farmáře? Proč se mi směješ? Ještě jsem neřekla, co tam je. Počkat. Vy jste mě podvedli? Nebuď směšná. Vylosovala jsi ho sama. Jak bych to mohla vědět? Kromě toho jsem slyšela, že farmář je podivín, tak hodně štěstí. Na obou lístcích je napsaný farmář. Proč? Babi, vždycky si měla radši Vanesu, ale tohle? Nutíš mě vzít si farmáře místo ní? Prosím tě. Jsem hezčí a chytřejší. Zasloužím si lepšího muže. Vanesu jsme vždycky hýčkali. Na venkově by nepřežila ani týden. Zajistím, aby si tam šla s pěkným věnem do začátku. Nechci tvé peníze. Všechno, co jsem od tebe kdy chtěla, bylo, aby to alespoň jednou v životě bylo fér. Vědomě rozhoduji já, co je fér. Bál si své věci a vypadni. Nečekej, že od nás ještě něco dostaneš. S Bohem, Nat. Užij si svůj farmářský život. A ať tě ani nenapadne se sem vrátit. Měla si už dávno být pryč. Všechno tady je teď moje. A ty jsi jen malá nicka, na které nikomu nezáleží. Vanessa byla vždycky oblíbená, už když jsme byli děti. Dobře, pokud chceš, abych odešla, tak to budeš mít. Už mě nikdy neuvidíš. Díky bohu, že jsem si vzala ten sportovní outfit. Elastické a neskutečně pohodlné, protože ta cesta je fakt brutální. Kde to sakra jsem? Šla jsem víc než hodinu a nepotkala jsem vůbec nikoho. Potřebujete pomoct? Pane bože, nečekala bych, že na venkově potkám tak krásného chlapa. Ano, hledám svého manžela, jmenuje se Red Callahan. Natalie Smithová. Ano? Má žena. Proč si přistoupila ke sňatku s farmářem? Když budu moct utéct od mé hrozné rodiny, tak je mi jedno, koho si vezmu. Navíc, venkov mám ráda. Ještě nikdy jsem nepotkal ženu z města, která si nestěžuje na venkov. Dobře, odvezu tě. Traktor má jen jedno sedadlo. Sedneš si se mnou.
Myslíš to vážně? Jo, jsou to 3 míle chůze, pokud chceš. A bacha na kravince. Sexy chlap nebo kravský trus? To nebude těžké se rozhodnout. Ještě chvíli a vypálíš mi zrakem díru do těla. Co pak, Eli, ty s náma nemluvíš? Vždyť nemůže, pamatuješ? Na to je příliš hloupá. No, bude ta malá němá holka teď brečet? Vidíš to? Vždyť zírá jako nějaký retard. Vsadím se, že tě máma opustila, protože nechce mít doma němou dceru. Máš jen divnýho tátu, který dělá všechny farmářský práce. Hele vy dva, buďte k Eli hodní, dobře? Mami, nech nás. Dobře, je čas na oběd. Jděte domů. To bude dobrý, Eli. Jen si hráli. Víš, že ti táta našel novou mámu? Doufejme, že nebude mít jen pěknou tvář. Přece jen jsem zatím jediná, kdo se může o tebe starat. Eli! Eli, pojď, chci ti někoho představit. Eli, tohle je Natalie. Bude odteď s námi bydlet. Je tak roztomilá. Ahoj, Eli. Já jsem Natalie. Ráda tě poznávám. Vypadá to, že se jí nelíbím. Je jen citlivá. Poté, co jí odešla máma, vážně onemocněla a nemůže moc mluvit. Jsem jediný, komu důvěřuje. Chudák malá. Muselo to být pro ní těžké. Doufám, že se jí brzy uleví. Tahle žena je v něčem jiná. Vždy jsem chtěl pro Eli mámu, ale pokud se ti tu nelíbí, držet tě nebudu. Zůstávám tu. Už nikdy nechci vidět svoji rodinu. Dobře. Víš, život tady není snadný. Ale jsme rádi, že jsi tu. Odneseme věci. Red je můj. Au, moc se omlouvám. Můj kufr je asi moc těžký, můžu to opravit později, nebo... Ani jí nevadí, jak je to místo staré. Nedělej si starosti. To místo je dost starý, stavěli ho rodiče, když se brali. Wow. To pak v sobě ukrývá hodně vzpomínek. Působí to tak teple a útulně. Vychovávat dítě na místě jako tohle musí být vyčerpaný. Jsou to jen 2 ložnice. Jedna pro Eli a jedna pro mě. Budeš muset spát se mnou. Počkej, myslíš tím na jedné posteli? Jsme manželé, ne? Bože, teprve jsme se seznámili. Ať je to manžela nebo ne, nejsem připravená s ním spát. Buď v klidu. Budu spát prozatím na zemi. Něco se stalo. Musím do práce. Postaráš se o Eli? Samozřejmě. Díky. Eli? Eli, pojď sem, prosím. Natalie se o tebe dnes postará, jak budu v práci, dobře? Buď hodná, Eli. Dobře? Miluju tě. Díky. Ahoj, Eli.
Líbí se ti? Je pro tebe. To je v pořádku, Eli. Pokud změníš názor, můžeš si s ní hrát, kdykoliv budeš chtít. Je čas na oběd. Jdu se podívat, co uvařím. Ne tak rychle, Eli. Kde je ta ženská? Eli, kdo pak to je? Ty musíš být Natalie, madam z města. Ano, to jsem já. A ty jsi? Ta děvka dělá nevinnou a přitom se Retovi nacpala do náručí. Dostanu ji odsud. Jsem Kelly, Retova sousedka a oblíbenkyně Eli, hned vedle jejího otce. Prakticky jsem paní tohoto domu. Eli mě vždycky chtěla za mámu. Jsem jediný, komu důvěřuje. Red mi lhal? Takže proč jsi teda Reta nevzala? No, můj manžel zemřel teprve před rokem a vychovávám 2 děti. Nebyla jsem ještě připravená. Hele, jsi hladová, že? Tohle máš nejradši. Vždyť už je ta pizza nakouslá. No a co? Je malá, nepotřebuje celý plátek. Děláš si srandu? To už je týrání, prostě jí dej celý kousek. Hele, neříkej mi, jak se mám o ní starat, nemáš ani děti. Drž se toho, co umíš a vrať se tam, odkud jsi vylezla. Tady. Ty děvko, to si vyhodila moji pizzu? Pane, právě jsme dokončili akvizici všech 10 hlavních farem. Blahopřeji. Jste vlastníkem miliardového biznisu. Vlastníte teď nejvíc pozemků v této zemi. Chci, abys měl vedení pod kontrolou. Nejen farmy, ale i vinařství, dodavatelské řetězce, rezorty. V případě problémů dáš vědět. Jistě, pane. Opravdu plánujete zůstat na venkově? Jste nejbohatším mužem v zemi. Nemusíte žít tady, uprostřed ničeho. Proč ne? Eli to tu miluje. A moje dcera je mi vším. Už je pozdě, musíme se vrátit. A slyšel jsem, že máte novou ženu. Jaká je? Rozhodně je jiná, než jsem čekal. Připrav jí dárek, až přistaneme. Chci ji překvapit. Ty děvko, to si vyhodila moji pizzu? Ne. Jen jsem vyhodila odpadky, které by dítě nemělo jíst. Přestaň si hrát na perfektní mámu. Hele, nejsme tak slabí jako vy, měšťáci, jíme, co máme. Respektuji to. Jo. Jestli to máš tak ráda, sněz si to sama. Eli nepotřebuje tvé zbytky. Ty si snad myslíš, že jsi lepší než my? Red nenávidí lidi jako ty. Vykopne tě odsud. I kdybych odešla sama, Red by nikdy nemiloval ženu, která týrá jeho dítě. Prosím tě, ty nevíš nic o Retovi. Znám ho líp než kdokoliv jiný. A počkat, dokonce znám i jeho velikost. Co to pro Bůh děláš? Drž se dál od mojí rodiny, ty plázne. Ty se drž dál, všechno si zničila. Eli, taky ji nenávidíš, že? Nesmí tu zůstat, rozumíš? Slyšíš mě? Řeknu Retovi všechno, co si udělala Eli. Opovaž se! Kurva, Red je můj, jasný? Nešahej na mě!
Co se to tu děje? Pojď. Já přistihla jsem ji, jak mlátí Eli. Eli nemůže mluvit, takže pokud jde o mě nebo Natalie, Red si vybere rozhodně mě. Já to nebyla. Podívej se na to, krvácí. Zlatičko, to bude dobrý, to bude dobrý. Tatínek je tady. Přinesla jsem Eli pizzu, ale tahle ženská ji vyhodila a pak ji schodila na zem. Rete, ona se vůbec nehodí k dětem. Podívej se na ní, už teď Eli týrá. Udělala to, protože nemůže mluvit. Nenechávej jí tu s Eli samotnou. Nikdy bych Eli neublížila. Eli, neboj se, tatínek a já jsme tady. Ublížila ti, že? Myslel jsem, že si chtěla pomoct. Kelly tě lže? Ne. Odejdi, prosím. Ne! Vy dvě vylosujte si papírek a ten rozhodne, kdo bude váš manžel. Cože? Váš otec připravil 2 možnosti. Jednou z nich je státní senátor od velmi bohaté politické rodiny. A ta druhá? Farmář žije v pustině na rozpadající se farmě se svou němou dcerou. To je všechno, co vím. Natalie, jsi první. Babička měla vždycky radši Vanessu. Bude opravdu férová. Pospěš si, sestro. Farmář? Jaké štěstí, sestro. Jaké to je být vdaná za bezvýznamného farmáře. Proč se mi směješ? Ještě jsem neřekla, co tam je. Počkat. Vy jste mě podvedli? Nebuď směšná. Vylosovala jsi ho sama. Jak bych to mohla vědět? Kromě toho jsem slyšela, že farmář je podivín, tak hodně štěstí. Na obou lístcích je napsaný farmář. Proč? Babi, vždycky si měla radši Vanessu, ale tohle? Nutíš mě vzít si farmáře místo ní? Prosím tě. Jsem hezčí a chytřejší. Zasloužím si lepšího muže. Vanessu jsme vždycky hýčkali. Na venkově by nepřežila ani týden. Zajistím, aby si tam šla s pěkným věnem do začátku. Nechci tvé peníze. Všechno, co jsem od tebe kdy chtěla, bylo, aby to alespoň jednou v životě bylo fér. Do mě rozhoduji já, co je fér. Bal si své věci a vypadni. Nečekej, že od nás ještě něco dostaneš. S Bohem, Nat. Užij si svůj farmářský život. A ať tě ani nenapadne se sem vrátit. Měla si už dávno být pryč. Všechno tady je teď moje. A ty jsi jen malá nicka, na které nikomu nezáleží. Vanessa byla vždycky oblíbená, už když jsme byli děti. Dobře, pokud chceš, abych odešla, tak to budeš mít. Už mě nikdy neuvidíš. Díky bohu, že jsem si vzala ten sportovní outfit. Elastické a neskutečně pohodlné, protože ta cesta je fakt brutální. Kde to sakra jsem? Šla jsem víc než hodinu a nepotkala jsem vůbec nikoho. Potřebujete pomoct?
Pane bože. Nečekala bych, že na venkově potkám tak krásného chlapa. Ano, hledám svého manžela. Jmenuje se Red Callahan. Natalie Smithová. Ano? Má žena. Proč si přistoupila ke sňatku s farmářem? Když budu moct utéct od mé hrozné rodiny, tak je mi jedno, koho si vezmu. Navíc, venkov mám ráda. Ještě nikdy jsem nepotkal ženu z města, která si nestěžuje na venkov. Dobře, odvezu tě. Traktor má jen jedno sedadlo. Sedneš si se mnou. Co? Myslíš to vážně? Jo, jsou to 3 míle chůze, pokud chceš. A bacha na kravince. Sexy chlap nebo kravský trus? To nebude těžké se rozhodnout. Ještě chvíli a vypálíš mi zrakem díru do těla. Co pak, Eli? Ty s náma nemluvíš? Vždyť nemůže, pamatuješ? Na to je příliš hloupá. No, bude ta malá němá holka teď brečet? Vidíš to? Vždyť zírá jako nějaký retard. Vsadím se, že tě máma opustila, protože nechce mít doma němou dceru. Máš jen divnýho tátu, který dělá všechny farmářský práce. Hele vy dva, buďte k Eli hodní, dobře? Mami, nech nás. Dobře, je čas na oběd. Jděte domů. To bude dobrý, Eli. Jen si hráli. Víš, že ti táta našel novou mámu? Doufejme, že nebude mít jen pěknou tvář. Přece jen jsem zatím jediná, kdo se může o tebe starat. Eli! Eli, pojď, chci ti někoho představit. Eli, tohle je Natalie. Bude odteď s námi bydlet. Je tak roztomilá. Ahoj, Eli. Já jsem Natalie. Ráda tě poznávám. Vypadá to, že se jí nelíbím. Je jen citlivá. Poté, co jí odešla máma, vážně onemocněla a nemůže moc mluvit. Jsem jediný, komu důvěřuje. Chudák malá. Muselo to být pro ní těžké. Doufám, že se jí brzy uleví. Tahle žena je v něčem jiná. Vždy jsem chtěl pro Eli mámu, ale pokud se ti to nelíbí, držet tě nebudu. Zůstávám tu. Už nikdy nechci vidět svoji rodinu. Dobře. Víš, život tady není snadný. Ale jsme rádi, že jsi tu. Odneseme věci. Red je můj. Au, moc se omlouvám. Můj kufr je asi moc těžký, můžu to opravit později, nebo... Ani jí nevadí, jak je to místo staré. Nedělej si starosti. To místo je dost starý, stavěli ho rodiče, když se brali. Wow. To pak v sobě ukrývá hodně vzpomínek. Působí to tak teple a útulně. Vychovávat dítě na místě jako tohle musí být vyčerpaný. Jsou to jen 2 ložnice. Jedna pro Eli a jedna pro mě. Budeš muset spát se mnou. Počkej, myslíš tím na jedné posteli? Jsme manželé, ne? Bože, teprve jsme se seznámili. Ať je to manžela nebo ne, nejsem připravená s ním spát.
Buď v klidu. Budu spát prozatím na zemi. Něco se stalo. Musím do práce. Postaráš se o Eli? Samozřejmě. Díky. Eli? Eli, pojď sem, prosím. Natalie se o tebe dnes postará, jak budu v práci, dobře? Buď hodná, Eli. Dobře? Miluju tě. Díky. Ahoj, Eli. Líbí se ti? Je pro tebe. To je v pořádku, Eli. Pokud změníš názor, můžeš si s ní hrát, kdykoliv budeš chtít. Je čas na oběd. Jdu se podívat, co uvařím. Ne tak rychle, Eli. Kde je ta ženská? Eli, kdo pak to je? Ty musíš být Natalie, madam z města. Ano, to jsem já. A ty jsi? Ta děvka dělá nevinnou a přitom se Retovi nacpala do náručí. Dostanu ji odsud. Jsem Kelly, Retova sousedka a oblíbenkyně Eli. Hned vedle jejího otce. Prakticky jsem paní tohoto domu. Eli mě vždycky chtěla za mámu. Jsem jediný, komu důvěřuje. Red mi lhal? Takže proč jsi teda Reta nevzala? No, můj manžel zemřel teprve před rokem a vychovávám 2 děti. Nebyla jsem ještě připravená. Hele, jsi hladová, že? Tohle máš nejradši. Vždyť už je ta pizza nakouslá. No a co? Je malá, nepotřebuje celý plátek. Děláš si srandu? To už je týrání, prostě jí dej celý kousek. Hele, neříkej mi, jak se mám o ní starat, nemáš ani děti. Drž se toho, co umíš a vrať se tam, odkud jsi vylezla. Tady. Ty děvko, to si vyhodila moji pizzu? Pane, právě jsme dokončili akvizici všech 10 hlavních farem. Blahopřeji. Jste vlastníkem miliardového biznisu. Vlastníte teď nejvíc pozemků v této zemi. Chci, abys měl vedení pod kontrolou. Nejen farmy, ale i vinařství, dodavatelské řetězce, rezorty. V případě problémů dáš vědět. Jistě, pane. Opravdu plánujete zůstat na venkově? Jste nejbohatším mužem v zemi. Nemusíte žít tady, uprostřed ničeho. Proč ne? Eli to tu miluje. A moje dcera je mi vším. Už je pozdě, musíme se vrátit. A slyšel jsem, že máte novou ženu. Jaká je? Rozhodně je jiná, než jsem čekal. Připrav jí dárek, až přistaneme. Chci ji překvapit. Ty děvko, to si vyhodila moji pizzu? Ne. Jen jsem vyhodila odpadky, které by dítě nemělo jíst. Přestaň si hrát na perfektní mámu. Hele, nejsme tak slabí jako vy, měšťáci. Jíme, co máme. Respektuji to. Jo.
Jestli to máš tak ráda, sněz si to sama. Eli nepotřebuje tvé zbytky. Ty si snad myslíš, že jsi lepší než my? Red nenávidí lidi jako ty. Vykopne tě odsud. I kdybych odešla sama, Red by nikdy nemilovala ženu, která týrá jeho dítě. Prosím tě, ty nevíš nic o Retovi. Znám ho líp než kdokoliv jiný. A počkat, dokonce znám i jeho velikost. Co to pro Bůh děláš? Drž se dál od mojí rodiny, ty plázne. Ty se drž dál! Všechno si zničila! Eli, taky ji nenávidíš, že? Nesmí tu zůstat, rozumíš? Slyšíš mě? Řeknu Retovi všechno, co si udělala Eli. Opovaž se! Kurva, Red je můj, jasný? Nešahej na mě! Co se to tu děje? Pojď. Já přistihla jsem jí, jak mlátí Eli. Eli nemůže mluvit, takže pokud jde o mě nebo Natalie, Red si vybere rozhodně mě. Já to nebyla. Podívej se na to, krvácí. Zlatíčko, to bude dobrý. Tatínek je tady. Přinesla jsem Eli pizzu, ale tahle ženská ji vyhodila a pak ji schodila na zem. Rete, ona se vůbec nehodí k dětem. Podívej se na ní, už teď Eli týrá. Udělala to, protože nemůže mluvit. Nenechávej jí tu s Eli samotnou. Nikdy bych Eli neublížila. Eli, neboj se, tatínek a já jsme tady. Ublížila ti, že? Myslel jsem, že si chtěla pomoct. Kelly tě lže? Ne. Odejdi, prosím. Ne! Vy dvě vylosujte si papírek a ten rozhodne, kdo bude váš manžel. Cože? Váš otec připravil 2 možnosti. Jednou z nich je státní senátor od velmi bohaté politické rodiny. A ta druhá? Farmář žije v pustině na rozpadající se farmě se svou němou dcerou. To je všechno, co vím. Natalie, jsi první. Babička měla vždycky radši Vanesu. Bude opravdu férová. Pospěš si, sestro. Farmář? Jaké štěstí, sestro. Jaké to je být vdaná za bezvýznamného farmáře? Proč se mi směješ? Ještě jsem neřekla, co tam je. Počkat. Vy jste mě podvedli? Nebuď směšná. Vylosovala jsi ho sama. Jak bych to mohla vědět? Kromě toho jsem slyšela, že farmář je podivín, tak hodně štěstí. Na obou lístcích je napsaný farmář. Proč? Babi, vždycky si měla radši Vanesu, ale tohle? Nutíš mě vzít si farmáře místo ní? Prosím tě. Jsem hezčí a chytřejší. Zasloužím si lepšího muže. Vanesu jsme vždycky hýčkali. Na venkově by nepřežila ani týden. Zajistím, aby si tam šla s pěkným věnem do začátku. Nechci tvé peníze.
Všechno, co jsem od tebe kdy chtěla, bylo, aby to alespoň jednou v životě bylo fér. Do mě rozhoduji já, co je fér. Pál si své věci a vypadni. Nečekej, že od nás ještě něco dostaneš. S Bohem, Nat. Užij si svůj farmářský život. A ať tě ani nenapadne se sem vrátit. Měla si už dávno být pryč. Všechno tady je teď moje. A ty jsi jen malá nicka, na které nikomu nezáleží. Vanessa byla vždycky oblíbená, už když jsme byli děti. Dobře, pokud chceš, abych odešla, tak to budeš mít. Už mě nikdy neuvidíš. Díky bohu, že jsem si vzala ten sportovní outfit. Elastické a neskutečně pohodlné, protože ta cesta je fakt brutální. Kde to sakra jsem? Šla jsem víc než hodinu a nepotkala jsem vůbec nikoho. Potřebujete pomoct? Pane bože, nečekala bych, že na venkově potkám tak krásného chlapa. Ano, hledám svého manžela, jmenuje se Red Callahan. Natalie Smithová. Ano? Má žena. Proč si přistoupila ke sňatku s farmářem? Když budu moct utéct od mé hrozné rodiny, tak je mi jedno, koho si vezmu. Navíc, venkov mám ráda. Ještě nikdy jsem nepotkal ženu z města, která si nestěžuje na venkov. Dobře, odvezu tě. Traktor má jen jedno sedadlo, sedneš si se mnou. Co? Myslíš to vážně? Jo, jsou to 3 míle chůze, pokud chceš. A bacha na kravince. Sexy chlap nebo kravský trus? To nebude těžké se rozhodnout. Ještě chvíli a vypálíš mi zrakem díru do těla. Co pak, Eli, ty s náma nemluvíš? Vždyť nemůže, pamatuješ? Na to je příliš hloupá. No, bude ta malá němá holka teď brečet? Vidíš to? Vždyť zírá jako nějaký retard. Vsadím se, že tě máma opustila, protože nechce mít doma němou dceru. Máš jen divnýho tátu, který dělá všechny farmářský práce. Hele vy dva, buďte k Eli hodní, dobře? Mami, nech nás. Dobře, je čas na oběd. Jděte domů. To bude dobrý, Eli. Jen si hráli. Víš, že ti táta našel novou mámu? Doufejme, že nebude mít jen pěknou tvář. Přece jen jsem zatím jediná, kdo se může o tebe starat. Eli! Eli, pojď, chci ti někoho představit. Eli, tohle je Natalie. Bude odteď s námi bydlet. Je tak roztomilá. Ahoj, Eli. Já jsem Natalie. Ráda tě poznávám. Vypadá to, že se jí nelíbím. Je jen citlivá. Poté, co jí odešla máma, vážně onemocněla a nemůže moc mluvit. Jsem jediný, komu důvěřuje. Chudák malá. Muselo to být pro ní těžké. Doufám, že se jí brzy uleví. Tahle žena je v něčem jiná. Vždy jsem chtěl pro Eli mámu, ale pokud se ti to nelíbí, držet tě nebudu. Zůstávám tu. Už nikdy nechci vidět svoji rodinu.
Dobře. Víš, život tady není snadný. Ale jsme rádi, že jsi tu. Odneseme věci. Red je můj. Moc se omlouvám. Můj kufr je asi moc těžký, můžu to opravit později, nebo... Ani jí nevadí, jak je to místo staré. Nedělej si starosti. To místo je dost starý, stavěli ho rodiče, když se brali. Wow. To pak v sobě ukrývá hodně vzpomínek. Působí to tak teple a útulně. Vychovávat dítě na místě jako tohle musí být vyčerpaný. Jsou to jen 2 ložnice. Jedna pro Eli a jedna pro mě. Budeš muset spát se mnou. Počkej, myslíš tím na jedné... posteli? Jsme manželé, ne? Bože, teprve jsme se seznámili. Ať je to manžel nebo ne, nejsem připravená s ním spát. Buď v klidu. Budu spát prozatím na zemi. Něco se stalo. Musím do práce. Postaráš se o Eli? Samozřejmě. Díky. Eli? Eli, pojď sem, prosím. Natalie se o tebe dnes postará, jak budu v práci, dobře? Buď hodná, Eli. Dobře? Miluju tě. Díky. Ahoj, Eli. Líbí se ti? Je pro tebe. To je v pořádku, Eli. Pokud změníš názor, můžeš si s ní hrát, kdykoliv budeš chtít. Je čas na oběd. Jdu se podívat, co uvařím. Ne tak rychle, Eli. Kde je ta ženská? Eli, kdo pak to je?